Zdravím všechny, uděláme si rychlé představení měřáků odběru. Jo, prostě je to taková šikovná věc. Ani nevím, jestli to dneska tady ještě někde prodávají zrovna tenhle ten typ. Jo. Já jsem ho koupil v nějakém setu s dalšíma věcma od někoho. Jo, toto bych řekl, že je asi od někoho z Německa, že tam nemá ani žádný český popisky. Jo, nicméně je to poměrně šikovný, umí to maximálně 16 A až 3500 W. Dokonce to má dvě baterie malý, které udržují nastavené hodnoty, případně paměť, jo, kdyby se to vypojilo nějak ze sítě a podobně. Ani nevím, jestli tady fungují, já už jsem ho dlouho nepoužíval, teď jsem si říkal, že zkouším nějaký videa s ním, respektive změřím i nějakou spotřebu. Já jsem ho ze začátku, než jsem plánoval fotovoltaiku, tak jsem ho používal v podstatě denně, to na něm i vidět. Protože jsem si měřil, co má jaký odběr v té domácnosti. Ono je to poměrně dost důležitý, protože ve finále pak najednou zjistíte, že jsou spotřebiče, který vám neustále odebírají proud ze sítě, přestože by neměli. Jo. Oni se jeví, že nic neberou, ale přitom fakt berou. A v nějakém dalším videu vám to taky ukážu, je to poměrně zajímavý potom zjištění a dost lidí potom změní i to svoje chování, jo, s těma spotřebičema, protože najednou zjistíte prostě, že třeba fén vám odebírá ze sítě elektriku, přestože není vůbec provozu, jo, a takovýhle, ale jak říkám, to si ukážeme příště. Teď je to představení tady tohohle stroje, jo, takže v celku jednoduchá, lehká krabička, vůbec to není špatný, zapíchne se normálně do sítě, ona pípne a nějakým způsobem naběhne. Tak, jo, teď ukáže napětí sítě. Což je taky docela zajímavý údaj, jo, protože na to, že by v té síti mělo být v podstatě nějakých 220, 230, tak to docela lítá, už jsem tam viděl i přes 240, jo, tak a bude hůř, jo, jak všichni ty fotovoltaiky dneska si nechají dělat od těch firem a připojují to do sítě, tak samozřejmě ty správce té sítě s tím musí pracovat, jo, protože když jim někde v ulici prostě tam ty fotovoltaiky to perou a přijde mrak, tak najednou by to kleslo. Takže s tím dost bojuju, ale my se vrátíme zpátky tady k tomu. Jo, takže má to takhle třířádkový displej, jo, v podstatě to dokáže ukázat aktuální odběr v ampérech. Jo, další tady může být aktuální, tohle to je ještě maximální odběr v těch ampérech, kolik tam bylo, jo, takhle se tím listuje. Tohle je aktuální odběr ve vatech, to je podle mě to nejhezčí, to, co člověk vlastně chce vědět a dozví se hned. Potom zase maximální, kolik co mralo maximální vaty, jo, pak tady máte cedulku, když to bylo třeba přetížený, kolik ampéra má, jo, overload nějaký, jo, potom už jsme zase zpátky, jo, takže v tom prvním řádku zase toho tolik není, necháme si tam třeba ty vaty, jo, s těma voltama nic neuděláme, ale ukáže nám to, kolik má síť frekvenci, 50 Hz, co by měla mít. Jo, a tady nám ukáže, že je takzvaný účinník, jo, to je zhruba něco, jak se ten proud asi zpracuje v tom stroji, co tak mám představu. A potom to dokáže ukazovat tady nějaký cena, price za hodinu, jo, takže nějaký nastavení ceny, já jsem to nikdy nepoužil, jo, takže určitě vám nepovím, jak to funguje. Jo, pak je tady právě ta cena s tím, že to dokáže ukázat právě kolik kilowatt total tady proteklo, jo, takže vlastně kolik to spotřebovalo ten stroj, jo, takže já jsem to použil třeba na ledničku, jo, že jsem si měřil, kolik mi lednička sežere. Pak je tady, kolik času to běželo, jo, to zase, jak často se třeba lednička spínala, jo, že ona se zapne, pak se zase vypne, že odběr by být neměl, jo, a když ty chytrý ledničky už to mají, tady pak je total zase, to je symbol eura, jo, takže kolik peněz, když si nastavíte tu cenu, tady je čas, jak dlouho to je zapojený, jo, když jsem to tam před chvíličku zapojil, co tu povídám, jo, a tady teda těch kilowatt total. A pak je nějaký nastavení, tlačítko set, tak nějak jsem nepřišel k tomu, co to dělá, jo, nevím, to asi úplně důležitý není, jako myslím si, že stejně víc lidí bude zajímat, kolik jim to, kde, co bude žrát, jo, takže můžeme si to ukázat, mám tady, nevím, světýlko nějaký, jo, úplně malinký, ledkový, malý odběr to má, jo, to bude mít 0,0 nic, prostě, a kouknem, píškneme to tam, co to bude dělat, takže teď by to žádný odběr být nemělo, což nám sedí, jo, dám ještě ten účinník někam pryč, ten je k ničemu,
Tak a když ho zapnem, pešáka, tak nějakým způsobem už odebírá, jo? Takže nějakých 1,6 W, 1,7, oni asi jak se ty barvy týhle se mění, tak je dost možný, že to, ten odběr se bude taky trošku měnit, jo? Ale krásně to ukazuje, jo? Takže i takhle malinký světílko krásně vám ukáže, jaký to má odběr. Jo, zkusíme tam teď píchnout něco divočejšího, třeba zrovna ten fén, o kterém jsem mluvil. Takže je tam, jo, já to teď schválně pustím na první stupeň. A už nám tam běží, jo, nějaký výkon, no, to bude trošku mě tady rušit. Jo, a zapnu schválně ten přířev, tohle to je prostě zatím, že to nehřeje. Takhle vypadá přířev první. On se asi prohřeje, ta spirála, myslím si, že pak to ještě vyběhne nahoru, ta spotřeba. Když možná ne, jestli to máme ušefovaný, uvidíme. Zapnu teda druhý stupeň, to bude ještě víc řvát. Uvidíme, jestli to něco udělá. Jo, a tomu už to seplo, jo, že už 1000 W. Zapnu skláně ten třetí, pohřev. A už jsme třeba 1800 W. Jo. A i kleslo to na 5000, což je docela zajímavý. Jo, takže se to postupně vypnu, a to tady nedělá rambajs. Ještě to necháme dochladit. Jo, takže poměrně zajímavý měřák. Doporučuji každému, kdo plánuje něco s tou fotovoltaikou, pořiďte si ho. Ne třeba tenhle ten, jo, zkuste úplně jinou značku. Ale je to dobrý na to, abyste si vypozorovali, jakým způsobem má jaký, co odběr v té domácnosti, abyste si podle toho naplánovali, co budete chtít a nebudete chtít. Mějte se.